Pokud jste hráči War Thunder, tak dobře poslouchejte. Dnešním dnem 11. května ve hře začal event, kde se můžete napakovat novým tankem, jedinečnými emblémy a dekoracemi. Začneme tím nejzajímavějším celého eventu, a to IS-2 321. Sovětský tank s bočním bílým označením 321 si prošel již mnoho zkouškami a vzhled tanku tomu na první pohled opravdu napovídá. Promáčknuté blatníky, dřevěné klády, ošlehaný vzhled a tašky přivázané na trupu a věži. Teď přichází otázka, jak jej získat. Event se skládá z 6 etap. Etapy se mění každé 2 dny. Každá fáze se otevírá za 25 000 bodů spolu s odměnou. Body získáváte v náhodných bitvách alespoň 3. úrovně. Každá etapa má svou jedinečnou odměnu, které můžete vidět právě na obrazovce. Kliknutím na svou přezdívku Úspěchy Legend of Victory můžete sledovat svůj postup. Pokud ale etapu nestíháte včas, nezoufejte. Do 25. května si můžete moc zakoupit pomocí Zlatých Orlic. Tak, hodně štěstí a pochlubte se nám, jestli jste už nějakou fázi získali.